zbytek hřibku, co jsme tam měli, ty suché sucháče nebo modráky, ty jsem si nakrájela a teď si je suším. Já je do sušičky nedávám, já si to nechávám volně uschnout. Takže všechny hříbečky zpracované. Budeme si přidávat do polévek, už se na ně těším. Ahoj, tak budu muset něco udělat s těma našima bydlama, protože jich je spousta. Byla jich teda spousta, už to pomaličku likviduju. Posledně jsme si udělali guláš, tak tentokrát si uděláme bedlu na kmínu. Podává se to ale bez vajíček. Podává se to taky s pečivem, svačina, to už potom záleží na vás. Takže se pustíme do toho a uděláme si bedlu na kmínu. Tady mám domácí sádlo. Vezmeme si jednu větší lžičku sádla, asi tolik. Já to mám na vařečce, že? A necháme si sádlo roztopit. Mezitím si nakrájíme bedlu, asi tak na 3x3 cm, takové kostičky. Můžete i větší, to záleží, jak to máte rádi. A nebo také menší. Sadlo máme roztopené. Přidáme si bedly. A kmín. Je to na kmínu, tak dáme víc. Je to drcený kmín. A necháme trošičku pustit tu šťávu z těch bedel. Když si bedly posolíte, pustí jou šťávu. Trošinku si to podlejeme vodou. Přikryjeme a dusíme. Necháme si úplně vyvařit vodu a trošičku to tak jenom propečeme. Ale při stálém míchání. Aby se nám to trošinku opeklo nebo osmažilo. A bedla je hotová. Můžeme podávat. Je to krásně opečené nebo osmažené. Nádherně to voní. No a můžeme podávat. Já toho mám hodně malinko, protože jsem sama. A chtěla jsem vám to ukázat jenom tak, jaký způsob ještě existuje právě s tou bedlou. Teďkom si to můžete posypat zelenou petrželkou nebo pažitkou.
Můžete si dát nějaký dip, pokud máte, dip nemám. A podává se to samozřejmě s chlebíčkem. To máme další způsob, jak si připravit jedlou bedlu s oblohou, jenom takovou chuťovku, je to rychlovka. Vyzkoušejte, uvidíte. Takže komu se videjko líbilo, palečky nahoru. A já si pro vás zase něco připravím. Tak se mějte zatím hezky, ahoj!